seconds to comply. Nyní zde máme opravdovou akční lahůdku. Do našich poliček se totiž po dlouhých 12 letech chystá třetí díl XXX Návrat k Sandra Cage. Jak už název napovídá, vrací se zde Vin Diesel ve své legendární roli k Sandra Cage. Máme tu paruchy, kteří tentokrát ukradli zařízení zvané Pandořina skřínka. Tahle šikovná věc dokáže z oběžné dráhy sundat satelit a hodit ho někomu na hlavu s přesností 1 metru. Vláda si samozřejmě neví rady a povolá Xandra, který má za úkol sestavit tým a záporáky zastavit. DVD a Blu-ray spadnou na pulty jako satelit z oběžné dráhy už 31. května.